Nazdar, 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 tady byl Wolf, já všechny zdravím, přeju vám ještě jednou všechny veselé, šťastné Vánoce a tak dále. A v dnešním videu se podíváme trošičku na Path of Exile. Já vím, že jste říkali, že Path of Exile už to bylo dvakrát a možná je změna ta správná volba, která by měla přijít, ale ještě jednou bych se rád zahrál Path of Exile a podíval se na některé věci, které se mi tu podařilo získat nebo vylevlit. A ještě předtím, než se pustíme do prvního bossa, který je tady v této fázi, tak bych vám řekl pár věcí. První je ta, že momentálně Marauder level 34, ne základní obtížnost, ale Cruel, to znamená normální obtížnost, má dva akty, Cruel taky dva, a už je to ta těžší obtížnost, takže tady občas dostanu prostě skoro instakill, nevím, jestli mám špatný build, nebo jestli jsem taková lama, ale občas se to děje, takže si musím dávat dost bacha. Momentálně tady musíme zabít Mervela, což je jeden z těch těžších bossů v akt jedničce, tuším, že to je možná poslední boss v akt jedničce. Co se týká gearu, tak vesměs, no, vesměs žlutý gear. Musel jsem změnit některé věci v buildu, abych vůbec mohl pokračovat, protože jsem měl něco špatně udělaného a dostal jsem strašně moc čočku, takže když se na to podíváme, tak vesměs životy, regenerace, životy, pořád prostě jedu na životy, na větší životy, na rezisty, pak tady mám hodně bodů do strength, když se podíváme směrem nahoru, zase strength, tady to potom protáhnu, abych měl ještě víc životů a vzal si všechny tady ty zvýšené armory, protože já mám rád takový ty tanky, takže abych byl pořádný tank. Když se podíváme tady, tak jsem si přidal nějaký life leech, tady life gain, když někoho zabiju, abych dostal nějaký HPčka, zase strength, tady endurance charge, že čím víc endurance chargí, tím snižuju incoming damage a zároveň se regeneruji HP, zase máme strength, tady máme blood drinker, což je zase nějaký life leech, že prostě při každém hitu si budu zpátky nějaké životy, a tady máme 12% zase zvýšený maximum HP, zase strength, a tohle to je ta hlavní věc, kterou jsem si musel změnit, blood magic. Kompletně mi to sežralo manu, že nepoužívám manu a na všechny spely místo many používám HPčka. To je ta hlavní věc, že místo prostě many používám HPčka, a to si myslím, že to co mě pomohlo a to, na co se teďka zaměříme. Tak, to by bylo něco k buildu a jdem už se podívat aktuální lokaci. Já se tady teda pokusím nějak se promotat. A, to je on. Já jsem ho tady nechal, on už má mý HP, ale ještě má nějaký štít. Nevím, jestli ještě potom bude ten hlavní boss, nebo jestli tohle to je ten hlavní boss, já už si to nepamatuju. A už mám půlku života, už dostávám zase čočku. Jau! Endurance. A, už je po něm. Dobrý, nic z něho nepadlo, tak to asi nebyl ten hlavní boss. Tak se budu muset prokousat tímhletím. No co to je za shit? Budeme se prokousat tady tímhletím dungeonem, nebo co to je. Podíváme se, kde je ten hlavní boss. Zvědavě, jak dlouho mi to bude trvat zabít toho hlavního bossa, protože na normální obtížnost jsem ho trošičku musel kajtovat a měl jsem s ním malý problém. A tuhletu obtížnost to asi bude už větší oříšek. A i s těmahle trash mobkama problém nemám, já místo hlavního útoku používám tady ten Lightning Strike, který je vlastně AOEčko. Ještě v tom mám nějaké runy nasazené, že mi to zvedá elemental damage a zpátky mi to dává nějaký HPčka. A tak to se zatím celkem dá. Tak jsem ho nechal, tak se prvně vrátím. Tak, a jdem dál, já se to vložně zkusím prorašovat tady tohletu zónu. Nebudu se tady úplně... A, level up, tak to jsem moc rád. Sakra, tady ten cold damage mě sere. Jak mě prostě brzdí o kluci. Máme level up. Tak to se rovnou podíváme, co jsem si to chtěl přidat tady z toho stromu. Aha, to si určitě vezmu. Další life leech, ať mám tady ten strom hotový, když už jsem v něm pokračoval. Šup, hop, prásk. Pojďte vyšmejdi, všechno tady rozstřílím na bleskama jak nějaký Zeus. Endurance Charge si držím momentálně na 4. Vždycky, když přiběhnu enemy, tak zase to aktivuju. A
abych jich měl víc, snižuje to damage, který dostávám a zároveň mi to regeneruje HP na základě mých maximálních životů. Tady už mi padají HPčka, tak musím použít podku. Au, pryč, pryč, pryč. Tady jsou nabuffovaní, je tady nějaká elitka. Vždycky si je hodím do takové aury, abych z nich měl lifesteal. A už mi zmizely endurance charge, na to musím dávat majzla. A jakmile na sebe nemám kolem sebe ty lítající firebally, tady ty kuličky, ty endurance charge, tak je zle. Vydrží jenom 9 vteřin, takže musím vždycky obnovovat a musím si na to dát bacha. Jsem starý ožralec, takže počítání v hlavě mi vždycky dělalo problém už od základní školy. Tak. Jich je celkem hodně. Pojďme hoši, no tak nezlobte mě, nezlobte mě. Naštěstí toto je, možná si říkáte, proč pořád používám ten stejný spell. Já používám momentálně 4 spely s tím, že tenhle ten útok je vlastně můj hlavní. To AOEčko můžu používat i tady tohleto AOEčko, tady to obtočení. Takže jak vidíte, ono je trošičku pomalejší. Takže není čas ztrácet čas. A už bych se tady rád vyloženě prokousal. Au! Jsem velmi rád prokusat tohletou zónou. A tam to vypadá, že vidím nějaký východ. Vchod, jdu správně. Cavern of Anger. Aha. Nějaká jeskyně hněvu. Vypadá, že už by tady mohl být ten boss. No ne? Nebo se pletu? Jo, tady jsou ty duchové. Já už tady vidím nějaký zase elitky, toho se tady trošičku bojím. No počkám radši, až se mi naběhne cooldown na endurance. No a jsem dostal jednu ránu za 4 HP. Dobrý, elita je dole. Ještě, že mám ty endurance. Když je mám všechny nahoře a držím si odstup, tak je to v pohodě. Ale jakmile se dostanu blíž, zrovna mi to zrovna zmizí. Ty firebally. A ještě k tomu na sobě nemají ten life leech, tak stačí 2-3 rany a je po prdeli. A je průser. Myslím, jsem, že v této hře Path of Exile ranged klasy mají trošičku možná to občas lehčí, nebo alespoň když mám rozjetou ještě druhou klasu, kde používám luk, tak mi to přijde občas jednodušší, ale zase jak se k vám někdo dostane, dostanete stun, tak už je taky průser. Tady aspoň něco vydržím, když jedu na tanka. Nebo na tanka, mohl bych si vzít ještě štít a jednu ručku, což by bylo ještě víc tankovací, ale zase potom by všechno zabíjel 3 hodiny. Takže moje ideální vize je jedna tanka a používat obou ručku na trošičku větší damage. Uvidíme, jak to potom na vyšších levelech, zatím level 35. Vidím to, jak na vyšších levelech bude fungovat. Možná budu zase předělat build nebo něco podobného. Už jsem konečně zjistil, kdy hra vychází kompletně free to play a je to tuším 23. ledna. Minule se mě na to někdo z vás ptal, tak pouze pro informaci. A tady jich je pár. Šupi to presto. Jsou nějaký chapadla, protože já vždycky v každých hrách potkávám chapadla. To je Matrix, Totok, Diablo, Path of Exile, Doom 3, všude samý chapadla, hentai porno mě pronásleduje. A já mám pocit, že už... A já mám... Ježiši. A já mám pocit, že tady bude problém. Já mám pocit, že tady bude problém a... Jo, to je přesně to, čeho jsem se obával.
už nemá štít, už nemá štít. Endurance. Life Leech. Pár blesků. Ne, proč tam stojím, bože bel, ty seš chuj. Proč stojím v těch? Ježe, jsem pomalej. Proč jsem tak pomalej? Yes, je po něm. Tak a teď do něj půjdu. Teď do něj půjdu. Nice. Minion life. To si vezmu, i když to nechci. Nic dobrýho mi nepadlo. A sakra, to je škoda, mám malý magic find. Malá procentuální šance, že spadne něco. Kurva, co to je za klobásu? Normálně chapadlo. Vidíte to? Zase rozseknutý chapadlo někde tady. Tak jdem se podívat dál. Tady... Mervale zlé. To je ono. To je ono. Kvůli tomu tady jsme. A, začíná muzika. A je. A já už ho vidím. A! Já se musím k němu dostat, abych si... Jo, mám jo. Ještě kousek. Ne, stun! Já ho musím oslabit. Pak až do něj budu sypat. Endurance. Životy. Pojď, ten půjde jak nic. Endurance. Životy. Life Leech. Pojď, já ti prásnu přes tu čunu. Ježiš. Co to je snad ženská? Myslím, je to... Ne, stun. A teď mi vypršely všechny charge, to je přece ten důvod, kdy jsem to posral. Já si pro ně nastakuju, pak do něj půjdu. Tady budu kajtovat. Jau. Já na to server nejdu. Protože jsem mu zase vrátil ten štít. A piju potky o závod. A zase jsem si posral ty... Ne, pusně. A zase jsem si posral ty charge. Šup, už mám dvě. Potřebuji ty čtyři. Radši napiju ještě potky. Že jich mám pět. Šup, tady ten elementální damage možná je lepší než... Ne, tady tohle to dává větší damage. A zase jsem si posral ty charge. Už mám dvě. O ne, mám jednu. Už byl po něm. Yes! Je po něm. Nice. A ještě druhej. Ten už bude easy, ale... Jakýmhle jich je víc, tak já se tady z toho life leechu. Hlavně jsme zabili toho hlavního. A! Nebo ne, kecám. Já doufám, že z toho bude nějaký dobrý loot, ale... Hodila by se mi nějaká žlutá, zácná, nebo dokonce legendárka. Oranžová. Nebo ne legendárka, nevím jestli to exotic, rare, nebo legendary. Myslím, že se to jmenuje legendary, když je to oranžový. V každé hře to je pojmenovaný jinak, aby se v tom jeden vyznal. Jau. Vlna tomu uhnu. Celkem sází tady ten kluk. Zase ne, kurňa, zase jsem se to nenastakoval. Jedno jebem. Šup.
Jde v pohodě. To jo, to udržím takhle. Ještě jednu si nastakuju. Už mám 4, teď už nic neudělá. Když se k tomu napiju. Pojď, Mervel. Šup, ještě kousek a je po něm. Yes, yes. The waiting is over, Mervel. Go to your husband. A je po něm a teď se podíváme. Shield. Takže ceremoniální štít, který mi je k hovnu. A druhý štít, teď se mě prdel. Are you fucking kidding me? Dva žlutý štíty. A nepoužívám žádný štít. Co k tomu? Helma na dexterity. Sekera. Počkat. 231. Já mám víc, ale. Já mám 439. To je mi taky jako hovnu. No nic, tohle to byl Mervel. Jeden z bosů Path of Exile. Příště se podívám určitě na jiného. Já se s vámi loučím, aby se vám to líbilo a zatím zdárec. We'll be right back.